Prostě ta myšlenka byla jako velice zajímavá, soustředit na jednom místě jako co největší množství značek a každý asi vytipuje to vozidlo, které mu sedí. Firma Havex patří mezi největší dealery Škoda Auto a SEAT v České republice. Vznikla v roce 1993, ale to slavíme 30 let. A z těch 50 aut jsme se dostali až teďka na 10 000 za rok všech aut jako dohromady. Takže to už je opravdu jako velký výkon. Za tu dobu jsme si vybudovali poměrně velkou pozici, kdy patříme mezi první tři největší dealery v této oblasti. Působíme v Praze, ve středních Čechách a východních Čechách. Taková stará budova se servisem a tady byla buňka jako přijímací kancelář v těchto místech. Takový malý krámek, když se to tak řekne, nebo obchůdek. No a začali jsme prodávat škodovky, takže nejdřív byl nějaký cíl. První cíl jsme měli asi 50 vozů. Dokonce tady je i ten zaměstnanec, který se mnou těch prvních 50 vozů prodával, vlastník Havel. A on dokázal mě vždycky to auto dovybavit tak, že mě nakonec sedlo. Jo. Po necelých 14 letech firma dosáhla prvního významného milníku, což je 100 vlastně kolegů po celé České republice. A tomuto datu, kdy jsme začali počítat auta na tisíce. My jsme koupili firmu Imofa, kde jsme se opět vrátili k těm Jeepům. A rozvoj naší sítě pokračoval i dál v roce 2010, kdy jsme do naší sítě vlastně přibrali i značku SEAT, kde jsme otevřeli provozovnu vlastně v Chumci. Založili jsme v podstatě každým kraji. To má 14 krajů, 14 regionálních center pomoci a mobility. A tato pomoc vlastně byla oceněna v roce 2010 cenou Mosty. A v roce 2010 byl i další důležitý milník pro nás, kdy společnost Havex Auto překročila 1 miliardu obratu. Havex za 30 let ušel velkou cestu. Začali jsme s papírama, šanonama a na X86 počítačích. Dneska Havex byl jedním z prvních, který zahájil online prodej pomocí 360 záběrů anebo vzdáleným videohovorem. Asi mohl prohlédnout auto velice jako v dokonalém rozlišení, tak aby mohl se rozhodnout. Mám z toho velkou radost, jak tu firmu prostě posouvají. Snažíme se teda automatizovat směrem ke klientům tak, aby jsme na nic nezapomněli a byli jim vždycky po ruce. Ten přínos tam byl fakt velký, že nás to posunulo zase někam dál. Po stránce toho profesního přístupu já jsem spokojený a nikam jinam nechodím. V Imofě se nám to podařilo rozšířit i prodej motorek, skútrů a tohle. Firma nepřetržitě 30 let roste, ale v roce 2021 jsme dosáhli významného milníku, kdy naše automotiv společnosti dohromady vygenerovali obrat 5,85 miliardy a prodali jsme přes 10 000 vozů. V roce 2023 jsme připojili taky autorizovaný servis na falové auta a potom jsme pokračovali dále, kdy začátkem června vlastně zahajujeme autorizaci na Cupru a představujeme náš nový showroom v Nové Pace. Určitě Havex bude pokračovat dál v inovacích, spouštíme aukční portál, věříme, že je to jeden z dalších kanálů, jak lidé budou moct nakupovat vozy. Pokračujeme vlastně v akvizici, tak aby jsme příští roku měli svoji vlastní velkou multibrandovou provozovnu. Chceme být tady pro všechny a pro širokou paletu našich klientů vždycky spolehlivým partnerem. Ta odbornost tady je, lidi jsou jako výborný, vstřícný. Na co jsme šáli, to se nám dařilo. Takže jsme měli spoustu štěstí a spoustu štěstí na schopný lidi, a který tu firmu posouvali v podstatě jako vždycky kousek dál. Co bych chtěl popřát, aby pořád měli takový perfektní lidi tady jako jsou. Když přišel nápad na tvorbu tohoto videa a dělali jsme si nějaké poznámky, tak na prvním místě má poznámka bylo, poznáme to hlavně na zaměstnancích. To znamená to poděkování za to, kam Havex došel do této doby, patří primárně jim. To znamená v první řadě zaměstnanci a pak obchodní partneři a klienti.